pravonohej běhavý hráč, jo, střed, Ventura Pospíš, jsme si říkali. Jo, Okši, dobrý, jdeme na to. Jmenuji se Lukáš Váňa, ve Slavii mám na starosti video, s Jindrou jsem 8 let, 5 let jsme ve Slavii a snad nám to šlape. Během zápasu to mám hrozně jednoduchý, stojím u kamery, natáčím zápas, tahám ho do počítače, když je potřeba, a kolega analytik Kuba Káš s tím se z toho vybírá to, co potřebuje, a dobíhá s ním za trenérem. Každý trenér to má jinak, Jindra to má velmi specifický, má svoje požadavky, takže to video se v podstatě za těch 8 let uspůsobovalo jeho požadavkům. A myslím si, že pro Jindru je video důležitý. On tam hledá spoustu věcí, má záběr na celý hřiště, hledá si v tom detaily, který potřebuje, co dělá hráč, který třeba zrovna není u balonu. Kolikrát jsem si říkal, že ho zajímají věci, které jsou naprosto nezajímavé, ale ví, proč ho zajímají. Já jsem se za kameru dostal vlastně zpřed kamery. V mládí jsem pracoval jako moderátor, jako reportér pro Českou televizi, a pak jsem začal působit v roce 2003 ve fotbale a postupně jsem se přesunul na druhou stranu za kameru. Tady v Olomouci to není úplně v topu, ale jsou i horší stadiony v lize, ale samozřejmě Eden je nejlepší, tam se točí fantasticky, je tam místo pro kamery dobře vymyšlený, dobře umístěný, jsou stadiony, kde to je jako velká bída, snad se nedotknu Zlíňáku, ale jako nejhorší je asi natáčet ve Zlíně, protože tam je toho místa strašně málo, a když říkám nejhorší je Zlín, tak vynechávám Bohemku, kde to nejde vůbec, tam je to prostě úplně pase. Nejzajímavější destinací asi byl Izrael. Tam se mi líbilo, bylo tam krásně teplo, teplý moře, a docela dobrý fotbal jsme tam i v minulosti hrávali, takže Izrael je fajn destinace. Asi to fotbalově nejlepší místo, tak byl Camp Nou, kde to bylo super, a tam teda jako jsem měl strašný pocit, protože dole ty fotbalisti vypadali jak mravenečci. Já jsem říkal, to není možný prostě, abych to jako zabral tak, aby ten Indra byl spokojený. Ani se mě kočtej šáp. Takže já jsem Kuba Káš, a jsem ve Slavii třetím rokem, končím třetí sezónu, a moje náplň práce je GPS analytik a datový analytik, k tomu pomáhám s lidem. Hráči nosí GPSky, že během zápasů, a moje práce je vyhodnocovat data právě z GPSek, běžecká data. V Bohemce jsem začínal právě jako GPS analytik a s postupem času jsem dostal šanci jako přes asistenta trenéra v B týmu. V Bohemce jsem se dostal jako asistent trenéra do A týmu, a potom jsem se dostal do Slávy, protože mě oslovil trenérský štáb Jarda Kestl, který věděl, že právě dělám s GPSkama, když tady ve Slávy GPSky zaváděl. Posunul jsem se do Slávy, protože jsem věděl, že chci okusit, jaký to je bojovat o tituly, jaký je to hrát na nejvyšší úrovni, a chtěl jsem vidět, jaký je rozdíl mezi týmem, který bojuje o střed tabulky, a týmem, který bojuje o čelo tabulky. Během zápasu jsem v přímé komunikaci s Jardou Kestlem kvůli tomu, že my se kontrolujeme, jaký rozestavení soupeři mění, protože prostě je dobrý to vědět, můžeme rychle reagovat a nějaký situace, které vidím na videu, rychleji, protože oni jsou vtažení do toho boje a já můžu mít trošku víc nadhledu, takže se jim snažím říkat nějaký taktický věci, co třeba dole můžou trenérům unikat, a já to vidím s tím nadhledem a s trošku s větším klidem. Pocit to je zvláštní, že takhle jako můžu ovlivnit tím zápasem, ale na druhou stranu na začátku jsem se celou cítil nervózní, to nemůžu říct, ale teď už mi to zevšednilo. Zažil jsem, že spoustu tahů vyšlo za tu dobu a dodalo mi to sebevědomí, takže jako vím, že trenéři si to dokážou vyfiltrovat, co jim může pomoct, oni jsou fantastičtí, takže vím, že oni si přejmou jenom to, co jim pomůže. Je toho těžší se slyšet, když je těžká atmosféra, ale my si poradíme, jako většinou se slyšíme, počkáme se na nějaký moment, kdy je větší ticho, zase nepodávám 50 informací za poločas, jo, tam podávám 3 důležité informace, plus pak dělám ten sestřih do poločasové kabiny, ale ta atmosféra nás úplně neovlivňuje, v nejhorším si můžeme vždycky napsat a máme chytrý hodinky už. V Olomouci je to vždycky těžký, protože Olomouc hraje dobře odzadu, oni se snaží kombinovat, hrajou fotbalově, jako mají skvělou akademii, z toho chrlej dobrý hráče, a
proti nim je vždycky těžký si vytvořit takový ten konstantní tlak, speciálně u sebe doma si věřej, takže čekám těžký zápas. To platí pro Videl Inžiné, 100% všichni přijdete, já vám jenom řeknu kam, jo? Jako figa. Jo, máte štěstí. Kámo, mě se to tak vařilo, já je poslal do Sučova v 10. minutě a chtěl jsem vás 4 sundat. A neumíte si představit, co by se dělo. Vrátili jste se do zápasu, je to 2-2. Chci vidět, že vole, půjdete na 100%, na 100%. Budete hrát, když je to kvalifikace Evropské ligy. Jediným tím rozdílem, že začneme víc přemýšlet a toho soupeře zatlačíme. Ale já chci vidět touhu. Chci vidět touhu, jak je to jasný. Jo, jdeme na to. Prohrávali 2-0, ale kluci si výborně poradili, dostali nějaký pokyny od trenéru, který super zareagovali. Teď jsme změnili o poločase 3 střídání a doufáme, že to zafunguje a že dokážeme vyhrát.
dej gol. Co, nechce, že to dám. Dělal to určitě, ale počkej, ne. Jindro, minuta! Časy! Čemu? Vyčí! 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 Bravo! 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 Ani velký, no. A za dnešní zápas velká pochvala, protože jsme začali šíleně, ale nakonec jsme to otočili, takže hrajeme až do konce, bohužel to nevyšlo. Takže převládá zklamání prostě, protože celá sezona je druhý místo, určitě spokojenost není, no. My jsme věděli, že vlastně už to nemáme ve svých rukou, takže bohužel dneska si myslím, že tomu odpovídalo i ta první 20 minutovka, kdy byla z naší strany katastrofální, dostali jsme dva góly a bylo to fakt strašné, ale jsme rádi, že jsme se tak zvedli a že jsme dali dva góly a vyrovnali ten poločas na 2-2 a potom i zlepšeným výkonem jsme se aspoň dneska odvděčili fanouškům vítězstvím a bohužel samozřejmě nás to mrzí, ale nedá se nic dělat. Prožíval jsem to špatně, jako kluci to museli mít horší na tom hřišti, protože venku prohrávat asi v páté minutě 2-0 nebo nevím, která to byla minuta, není to nic příjemného, ale říkám jako klobouk dolů, že jsme se zvedli a že jsme to otočili, takže jsme ukázali i naši mentální sílu a říkám, jsme rádi, že dneska odjíždíme se 3 bodama. Si myslím, že jsem tam byl sám mezi 4 hráči a Oski mě perfektně našel, kdy mě prostě viděl, že tam jsem a hezky mi to tam dál a já jsem se snažil tou hlavou to umístit a do protipohybu Macíkovi, takže jsem rád, že jsem to dneska rozhodl a jsem rád, že po zranění jsem vstřelil první gol, takže super. Jo, klobouk dolů před ním, jsem moc rád, jsem moc rád, že mu to tam padá a všichni si ho vážíme a dneska zase ukázal, že to je zabiják a doufám, že v tom bude pokračovat i další zápas a hlavně další sezonu, takže moc mu to přeju a je to fajn, je to super. Je určitě velký dík, obrovský respekt fanouškům našim, jsou fakt nejlepší v lize a děkujeme, že nás podporují a jak nás podporují celou sezonu a patřím nesmírně dík a velice si to vážíme a těšíme se na další sezonu. Jako nechci říkat, že už nic nepůjde, naopak chceme se odděšit fanouškům posledním zápasem za to, jak nás podporovali v sezóně a doufám, že jich přijde co nejvíc a doufám, že podáme skvělý výkon a že předvedeme super fotbal a že se společně rozloučíme se sezónou s jednou trofejí a říkám, budeme vyhlížet další sezónu poháry a budeme to směřovat za naším vysněným cílem, což bude zase nějaká ta trofej a nejlépe titul, takže takhle.